K berlešovskému adventu neodmyslitelně patří koncerty v kostele. Bohužel nám letošní situace neumožňuje organizaci koncertu, proto jsme zvolili stejně tak jako rozsvícení vánočního stromu formou videa. Přivítáme proto zde v našem kostele skupinu Solideo. Myslím si, že není třeba ji představovat, neboť jsou stálými hosty na našich koncertech, proto jim předám slovo a vám přeji příjemný zážitek. Děkujeme panovi starostovi za hezké přivítání a dovolte také mě, abych vás všechny přivítal v tomto vašem krásném kostele mariánském a jsme velice rádi, že alespoň touto formou se můžeme s vámi nadálku setkat. Tak připravili jsme si pro vás koncert, který je utvořen z hudby adventní a také už vánoční, protože vy si ten koncert budete moci pustit buď o adventu nebo o Vánocích, takže nevíme kdo kdy a proto jsme udělali takovou směs vánočních a adventních písní a skladeb. První se jmenuje Nitida Stella, zářivá hvězdo a je to skladba z Boženova kancionálu, který má na sobě letopočet 1719. Nitida Stella, zářivá hvězdo. No a teď to bude melodie, která se jmenuje Gen a Omagenda Virgen. Pochází ze 13. století ze Španělska. Stejně jako ten hudební nástroj, který se teď oblékám, což jsou středověké příhlase dudy. Po této melodii uslyšíte adventní skladbu, která se řadí mezi žákovské koledy a která se jmenuje Morem festi quaerimus. Thank you.
známým autorem pozdní renesance nebo raného baroka, a v ní uslyšíte Gemshorn z antilopy Oryx a basový rok a potom ostatní dva rohy kravské. Pochází z Rakouska. Uslyšíte mi naše přenosné harmonium firmy Lidl Velík, 110 let staré, nedávno zrekonstruované, a šalimón, což je takový malý předchůdce klarinetu. Oh, hostile God, you know.
jaký podivný muž, přihnu pro zem se zdrž, plný ne dnes můj dům cizinců. A to s názvem Nad Betlémem hvězda jasná, která vám bude určitě povědomá, tedy ta melodie, protože pochází už ze 16. století z Anglie a byla mnohokrát otextována. Yeah.
nám věnoval pater Jaroslav Konečný, což byl původně hobojista v Národním divadle, posléze se stal knězem a teď je vikářem ve Vlašimi. No a tuto skladbu napsal pro varhany, protože je také varhaníkem, ale nám upravil pro 4 gemshorny, takže teď uslyšíte vlastně soudobou skladbu s názvem Intrada per regale. Thank you.
Podsta svaté Cecílii. Jak jistě víte, svatá Cecílie je patronkou hudebníků, takže tuto skladbu velice často hrajeme, ale většinou jako přídavek, jelikož teď přídavek nebude, tak si ji zahrajeme jako skladbu předposlední. Toto je loutnová kytara a budou hrát ostatní Gemshorny, roh z Berana a dva kravské. Než zasní, tak nám dovolte, abychom se s vámi rozloučili. Popřáli vám krásný advent nebo krásné Vánoce podle toho, kdy ten náš koncert uslyšíte. A hlavně zdraví, štěstí a radost do té celé doby a také do nového roku, do roku 2021, který, jak všichni doufáme, bude trochu lepší i pro nás, protože jsme měli mít 16 adventních koncertů a z toho jsme měli jenom dva v krásné Lípě. Jsme natočili jeden a tady u vás v Benešově nad Ploučnicí druhý. Mějte se moc hezky, nashledanou a někdy v lepších časech a naživo v kostele naviděnou.
chtěl poděkovat panu Rejmanovi a jeho skupině za to, že přijeli, obohatili naši adventní neděli o adventní koncert, vánoční koncert. A já bych vám chtěl popřát hezké Vánoce, hodně štěstí, zdraví a v příštím roce, abychom se zde sešli už všichni společně. Děkuji.